Dobrý den, vítejte u pravidelného přehledu o množství vody v Česku. Za minulý týden moc vody nenapršelo. V průměru na celou republiku jsme naměřili jen 1 mm srážek. Na řadě míst ale nepršelo vůbec. Hladiny sledovaných řek a menších toků zůstávaly bez větších změn, případně klesaly. Rozdíly hladin během minulého týdne byly ale do 15 cm. Průtoky byly naříjen většinou kolem průměru nebo nad průměrem. Počet toků se stavem hydrologického sucha se sice zvýšil, ale pořád jde o výjimky. Hladina podzemní vody v Mělkých vrtech byla při posledním měření celkově silně nad normálem. V nejbližších dnech nečekáme na řekách velké změny. Předpověď počítá koncem týdne místy se slabým deštěm, který se stavy řek výrazně nezahýbá. Taky hladina podzemní vody v Mělkých vrtech bude spíš mírně klesat. Z dnešního přehledu už je to všechno. Mějte se hezky, brzy na viděnou.